Legendární Jiří Raška vyhrál na olympijských hrách v Grenoblu 68 zlatou medaili ve skocích na lyžích. Spisovatel Ota Pavel popsal jeho dva dokonalé skoky v nezapomenutelné Pohádce o Raškovi. Byl to nádherný let v nekonečném tichu, který trval kratičký lidský věk. Poslechněte si slavnou povídku ve skvělém podání Oldřicha Kaisera. Jiří Raška stojí právě nyní na stupni vítězů. Získal ve skoku na lyžích na středním úzku zlatou medaili poprvé v historii československé tělovýchovy.